srazí, ne? Dík za odvoz. Ahoj, Ani. Ahoj, vítám vás v mém království. Pojďte dál. Tady je to skvělé, že? Už se těším na oběd. Ale to ani se došlo a neviděli. Vypadá dobře, ale ta hruza v očích mě fakt děsí. Víš, co zatím dělali? Konečně. A co budeme dělat večer? A co takhle se jít projít večer s Áňou? Jo, a klapnem nějaký kluky. Arci balič! A co takhle zbalit Táďu z hrozlové lhoty? Ne, toho ne, to je pako. Mezitím v jiném pokoji. O svatý duchu, ochraňujše osvícené, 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 o svatý duchu, ochraňujše osvícené. Stop! O svatý duchu, ochraňujše osvícené, o svatý duchu, ochraňujše osvícené, o svatý duchu, ochraňujše osvícené. Co to k sakru bylo? Ani, pane Bože, Ani! O svatý duchu, ochraňujše osvícené, o svatý duchu, O svatý duchu, ochraňujše osvícené. Chápu dobře tvé úmysly, svatý duchu. Tak to byl hrozný sen.